Možno. Thank you.
Thank you.
jako D60. D65 vede Jana Haníkovská před Marii Krauzovou a Jaroslavou Strojzovou. A 10 se stále bez změny Richter Švedlena Mareček. Stejně jako ve H12 Kavalier Fenzel Němeček. H14 Ota Škvor se dostal na první místo před Jiřijová Láška Jana Gebrta. H16 vede Ptáček před Biskem a Štálem. H18 je první Zakouřil, druhý je Jan Málek a třetí Ondra Kamenický. H21 Doufal Holáta a třetí místo se dostal Počtejnský. H21B Vítek Zakouřil a třetí včerejší vítěz Martin Flíka.